jsem Maty a vítám vás u mého nového videa a dneska to je top 5 nejlepších blástrů. Tenhle žebříček byl pro mě těžký, protože mám rád dva blástry a nevěděl jsem, který mám dát první, ale pak jsem se rozhodl, nebylo to nic těžký a teď jdeme na to. Doufám, že se vám toto video bude líbit a takže jdeme na to. První blaster na prvním místě, můj neoblíbenější, je z Rebellion série 5x5. Tento blaster je vynikající ve všech ohledech. Líbí se mi tím, trošku mi i barvou, ale ta fialová trošku ne, že ho prostě můžete nabíjet jednou rukou. Jo, já mám trošku ještě problém, já mám kratší prsty, takže si to musím dělat takhle, ale dá se ovládat jednou rukou. A ten blaster střílí lasery. Lidi, ten blaster střílí lasery. Ten blaster je prostě vynikající. Hasbro udělalo výborný pokrok. Výborně. Tento blaster udělal. Za to je prostě fajn. Akorát škoda, že tady není taktická lišta ve spod. Ale to je úplně jedno. Další blaster, který tady mám, na druhém místě, je tady Rapid Strike. Rapid Strike je můj druhý nejoblíbenější blaster. Rád bych je dal oba na první místo. A prostě tenhle blaster je skoro zmenším, aby byl vidět v kameře. Blaster je lepší jak Modulus. Tento blaster je opravdu lepší jak Modulus. Když do toho dáte klidně i nevím, třeba nějaký ty hyper, který se třeba používají do Airsoftu, nebo nějaký prostě takový, tak to střílí lasery. Lidi, lasery to střílí a mega rychle to střílí. Dá se hrozně, má tady dokonce 1, 2, 3, 4, 5 taktických lišt. Normálně dá se obsazovat čím. Škoda, že nedá tou pažbou, ale ta pažba je vynikající. Líbí se mi, že si ji můžete nastavit takhle, jak chcete. Pak ještě 18ranný zásobník, další plus. Modulu sice dostanete všude přišlo 10 banánový zásobník. To už mi trošku přijde za tou cenou. Výborný blaster, doporučuji si ho koupit. Teď ho nemůžu najít v obchodách, už asi prodávat nebude, ale výborný. Doporučuji vám si ho koupit třeba přes internet, pokud jste ho někde našli a uvažujete, abyste si ho koupili, tak tady ten blaster je vynikající. Další, který tady mám, je Alpha Trooper. Alpha Trooper je třetí můj nejlepší blaster. Toto je jeden způsob, ale můj neoblíbenější způsob, jak tenhle blaster udělat hezký. Mně se prostě takhle líbí. Přijde mi to docela armádní, skoro. Výborná pažba ze Stockade. Doporučuji si ten blaster koupit. Teď jsem ho ještě viděl, Dráčiků ho má nějak za 700. Sice to není v akci, ale když tu akci dají, tak prostě už tam nebude. Pak tady mám zaměřovač z Modulus Style kitu. A pak tady mám 15 banánový zásobník od firmy Worker, který jsem si koupil. Chci si koupit ještě jeden takový, ale už jsem ho nikde nenašel, ale určitě ho nikde najdu. Ne, že ne. Pak čtvrtý blaster. Tady mám Ravcat. Ravcat je vynikající blaster. Jako brokovnice se mi líbí. 8 hlavní, co více přát prostě. Máte tady dva body na to. Tady jsem zkoušel dát karabinu, ale trošku jsem tam nevyšla. Musíte přidat.
A to nabíjení je prostě jako reálná brokonice. Nemůžu si vynechávat. A pátý blaster je tady Praxis. Praxis je na disky. Disky miluju. Škoda, že už se tato série teď asi už prodávat nebude, ani Hasbro ji už nebude nějaký nový blaster vyrábět, jenom tak teď ten, jak se jmenuje ten blaster, nevím, napíšu vám to, jak se jmenuje, je taky z série, nabíjí se stejně jako Rotofury. Takovýhle nabíjení milu, nevím proč je to jenom u těchto dvou blasterů, ještě nevím. Jo, pak ještě u zombie je jeden blaster. A tady v Česku jsem ho zatím neviděl. Ale vím, že už jsem koukal na YouTube, že lidi už ho mají, což koukám někde v Česku. Výborný. Aspoň, že je tam takové to nabíjení to. Můžete si sem připnout pažbu, takže já jsem ještě připnu z tady toho blasteru. Tak, jo. Je tam připnout taková pažba. Výborný blaster. Škoda, že jsem ho dal až na páté místo, ale prostě moc ho nepoužívám, protože ty disky jsou zelený, nejdou používat venku, na trávě vůbec, to pak nenajdete vůbec, to nenajdete. Tak. Zkoušel jsem už dvakrát vystřelit venku, jeden se našel, druhý ne. Ten je už někde tamhle se válí a chytá se mi na zemi. Výborný blaster. Doporučuji. Takže tohle bylo vše. Jinak na začátku videa jste si asi mohli všimnout intra, což mi udělala kámoška. Já mám odkaz do popisku, její kanál nebo video, jakou videu, jestli mi to bude. A já se s váma u další, můžete jí ještě dát odběr, je to malý kliknutí, bude vděčná, má nějak 30 odběratelů už, takže víc než já. A doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dejte like a dejte mi třeba nějaký, zkuste mi poradit nějaký blaster. Už mi jeden poradil Sledgefire, ale Sledgefire jsem zatím nenašel v dráčiku, včera jsem tam byl a nebyl tam. Ještě se kouknu na internet, jestli tam je na Heurece, za kolik stojí na Heurece a třeba tam bude nějaká sleva a pak ještě zkusím hledat v bazaru, jestli nějaký bude funkční. A já se s váma u dalšího videa loučím, takže čau! Čau!